Dobrý den, vítám vás u dnešních zpráv. Ani po více než 30 letech se nepodařilo Česku vymoci u některých států dluhy ještě z doby socialismu. Dohromady to koncem loňského roku bylo více než 20 miliard korun. Ročně se podaří získat zpět jen minimální částky. Největší dluh, více jak 570 milionů korun, má vůči České republice Súdán. Podle bývalého ministra financí Miroslava Kalouska to má rezort při vymáhání pohledávek složité. Britská studie ukázala, že rozsáhlá karanténní opatření, včetně uzavření obchodů a škol, omezila v Evropě šíření koronaviru a pomohla zachránit více než 3 miliony životů. Díky drastickým opatřením, které většina evropských zemí zavedla v březnu, se podle britských vědců snížilo reprodukční číslo pod hodnotu 1. Studie by také měla v budoucnu pomoci politikům při rozhodování. Olomoučtí odborníci vyvinuli aplikaci, pomocí které lze měřit během tří minut aktuální stres u zaměstnanců. Měření podle hlavního řešitele projektu Jakuba Krejčího trvá jednu minutu ve stoje a poté dvě minuty v leže. Aby byl výsledek přesný, musí testovaný také zodpovědět několik otázek týkajících se jeho pocitů. Aplikaci lze využít v domácích i pracovních podmínkách. Z průzkumu agentury IPSOS vyplývá, že dvě pětiny Čechů nemají finanční rezervu pro nečekané krizové situace. Jde především o lidi s nižším vzděláním a nižšími příjmy, ale často také o rodiče na rodičovské dovolené a nezaměstnané. Polovina Čechů ale uvedla, že si finanční rezervu vytváří dlouhodobě. V Česku bylo loni k dispozici 800 tisíc vakcín proti chřipce. Letos jejich výrobci přislíbili navýšení ještě o 70 tisíc. Stát by chtěl totiž očkování v příští chřipkové sezóně podpořit, aby nedošlo k souběhu s COVID-19. Podle lékařů budou lidé nemocní chřipkou více oslabeni a případná nákaza koronavirem by pro ně byla velmi nebezpečná. Naočkovat by se tak mělo asi 75 lidí z rizikových skupin, zejména seniorů nebo chronicky nemocných. České brambory z Nové sklizně by měly být o něco levnější, než jsou v současnosti prodávané rané i konzumní brambory z dovozu. Jak informovali zástupci pěstitelů, déšť a chladnější počasí z posledních týdnů jim prospěly a jarní mrazy bramborám neuškodily. V nemocnici na Homolce se lékařům povedlo jako vůbec prvním v Evropě v operovat nejmenší kardiostimulátor na světě. Lékaři pod vedením profesora Petra Neužila jej použili pro záchranu života 23-leté pacientky. Výhodou nového přístroje je i to, že dokáže snímat činnost srdečních síní a podle toho stimulovat srdeční komory. Díky tomu by mohl být vhodný až pro polovinu všech pacientů se srdečními problémy. online nakupování v Česku zdomácnělo. Tolik oblíbenou dobírku, kdy zákazník za zboží platil až při jeho převzetí, teď ale vytlačuje takzvaná odložená platba. Což znamená, že nakupující má na úhradu ceny minimálně 14 dní, ale i měsíc. V současné době ji už nabízí asi tisícovka e-shopů. Více už se do našich dnešních zpráv nevejde. Zítra mě vystřídá můj kolega Ondra Švec a já se na vás budu těšit opět za týden. Přeji vám pěkný zbytek dne.